Ahoj všichni, vítám vás u nového videa po strašně dlouhé době. Já jsem tak jako jdu tady tou cestou dlouhou a říkám si, dnešek bude hezký, natočím z něho video na Instagram. A pak mi došlo, že jsem vlastně hrozně dlouho netočila video, který by byl nějak aktuální na YouTube, takže jsem se rozhodla, že po tom době vám natočím nějaký video na YouTube. Chci jít s Calvinem dneska na velkou procházku, protože co si budeme, poslední dobou mám docela bordel v hlavě. A chci se nějak prostě utřídit myšlenky, takže bych s Calvinem chtěla jít na velkou procházku a hlavně jsem u něj po hrozně dlouhý době sama. Tak toho chci využít a strávit s ním nějaký hezký čas. A co bude cíl naší procházky, tak to vám neřeknu, ale možná vám to dojde. Prostě potřebuju to udělat, to udělat hrozně dlouho, tuto procházku. Takže tak nějak se mám docela dobře, pojedu ještě za Hagouškem potom, nevím, jestli to stihnu za světla, ale mám s sebou čelovku, takže když tak budou záběry i z noci. A hlavně Hagouška vám řeknu novinky, až budu u něj. A co se týče Calvinka, tak se máme moc krásně, je to bobík a strašně mě zachraňuje od nějaký mojí špatný nálady. Tak doufám, že spolu tu velkou procházku zvládneme a že to bude prostě tak fajn, jako si představuju. Tak jo, tak doufám, že se vám video bude líbit, bude to spíš takový hodně povídací, ale to vy máte rádi, že jo. Ahoj babínko moje! Ahoj! Ahoj ty puč maloune! Čau! Ahoj! Ono je to veliký už, koukejte na to. Jak nám to vyrostlo to mimo. Dej mi pusinky. Ty jsi dlouho neviděl, viď? No pozdrav to pořádně. No jo. Je z něj hrozný medvěd už. Už je to chlupatý, už je zima. Máme novou ohlávku. Fialovou, hrozně mu slušinka. Co se týče vodění, tak vodění už je fajn, když překonáme tenhle ten první úsek toho, že se Calvin snaží ulovit vodítko. Ale jinak už takhle na těch procházkách je to strašně fajn s ním. On jde prostě se mnou, jde se mnou rád, vůbec mu nevadí, že jsme pryč od koní a já jsem za to hrozně ráda, protože si nedokážu představit, že bych tady řešila ještě problém ten, že jako mu vadí, že jdeme od koní. Právě jdeme kolem hřebce, jo? Tady tady já tohleto. A Calvin jde vedle mě. Úplně jak kdyby se nechumalilo. To je žádný hřebec, nás nezajímá. To prostě. Právě jdeme s Calvinem po prvých vesnicí. Já tady na něj pořád mluvím, aby byl víc v klidu. Je takovej vykukanej z toho, ale myslím si, že to zvládá úplně parádně. A teď poprvé půjdeme po silnici, takže Calvinova první setkání tady jakože s nějakou komunikací. Bezisky. A jelikož tady jdeme poprvé a já nechci, aby se nic stalo, tak vám řeknu, jak to dopadlo potom. Nechci vlogovat tady. Máme za sebou silnici. A potkali jsme 3 auta. Z toho jedno byl taková dodávka s přívěsem. No s přívěsem, chápete, ne? Ne koňským, ale takovým tím normálním. A musím teda strašně docenit to, že já jsem na pány, co auta řídili, mávla a oni nám zpomalili, takže kolem Calvinka projeli v klidu. Tak byl takový trošku napjatý z toho, ale myslím si, že první seznámení s autama dopadlo výborně. Tak z toho mám radost. A pěkně veselé síťopko. Bude unavení očkej po dnešku, ale myslím si, že taková další procházka v neznámém prostředí plně nebo nic hrozného a my opouštíme vesnici už a jdeme do lesa. Tady tou cestou, kdybychom šli, tak půjdeme k takovému kopci, kterýmu se říkalo Kilimandžáro, který teda, já se nedokážu představit, že bych šla po něm pěšky, protože to je kopec jako kráva. Jste ty zvědavej. A tady nás čeká nějaká přírodní překážka. Ale my tady tu i takhle obejdeme. Podá ti to jehličí? Ne? On to hrozně zkoumá.
My tady šlapujeme docela kvůli krpal, ale pořád jsem se Kilimandžáro. A miluje pařezy, jsem zjistila. To je reálně, zase to bude u každého pařezva, chce ho kousnout, jdeme. No, pro ty z vás, kdo jsou trošku lepší v postřehu a slyšeli slovo Kilimandžáro, tak asi chápete, že jsme přesně v těch oblastech, kde jsme jezdili na výšky s Mikou za dob Fogulita a Haga jako Whitebearders týmu. Takže pro mě tato procházka je strašně nostalgická, vzhledem k tomu, že mám Kelvina už více jak půl roku a stáje se nachází strašně blízko Bojanovic, tak jsem si řekla, že si s Kelvinem tady zajdu jeden takový kratší okruh, který jsme dřív jezdili s Mikou a Fabuletem. Takže je to pro mě takový hrozně nostalgický. Ahovínko, máme za sebou docela velký kupec a Kelvin už je jistější, už chodí takhle hezky vedle mě na celou dílku vodítka. A jdeme spíš takovou, že se tady spolu procházíme. A za chvilku už tam budeme, tyjo, skoro. No je takový bobíček, on prostě jde takhle za mnou, já ho nemusím vůbec, i když někam zatáčíme. Vůbec nemusím používat vodítko, já ho tady mám vlastně úplně zbytečný. On prostě se mnou jenom takhle jde. A když zastavím, tak se zastavím a jde vás zase pozdravit. Bobíčok. Velký už, co? Tak pojďme někam, jdeme. Je to fakt super, tyjo. On je fakt skvělý. No jinak mám dost zimní outfit, jakože. Co si budeme? Je to ta zimenka. A právě jdeme po cestě, která byla jednou z mých nejoblíbenějších plusovek, když jsme byli v Bojanovicích. Důvěra je základ. Když jsem se mnou na volno. Chápeš to? Na volno jsi tady úplně. Úplně na volno. A co jí? Ty jsi broučák. Ty jsi broučínek můj. Hej. Říkala jsem vám, že to byla moje nejoblíbenější klusovka. Hladný. Bez vodíka zase. Já jsem si ho zase vzala, protože tam byl nějaký rušivý element a přece jenom jsme šli přes vesnici. Jo, no co bys mi ztratil někde. Neuvěřitelné. Já jsem tady teda byla tak před, já nevím, pár měsícima. Jsem se měla na návštěvu, ale já jsem sem došla pěšky. Kde je tvůj? Tady to místo, tu vůbec nevíš, co je? No, přesně tam to místo. Tady Urban, dámy a pánové. Tě, babi. Jsi nadšený z našeho dobrodružství? Ty bys něco papal, veď? Ne? Hej. Potřeba jsem tady udělat trošku hřívěcí management, ale pěkně stojí. Takže, nebo stojí. Možná tady bude čuchat ten bobek na zemi. Ale dál nepůjdu, protože je to takový divný, když přivedete koně do stáje, kde vlastně nemáte co dělat, tak jsem se takhle byla jenom podívat, protože tady ta cesta byla vždycky začátek našich velkolepých výjížděk, ne tak všech, ale větší části. No a jelikož už je docela pozdě a za nepapáme, když jdeme na procházku, tak se nepapá. Vzhledem k tomu, že tak pojď tady papat. Já Kelvina učím, že nemůže papat, dokud mu k tomu nedám pokyn. Takže teď můžeš papat, užij si to. Záhaďku a půl je tma, takže mám tak jako akorát, abych se ještě trošku za světla dostala k Haguškovi. Ale tohle procházka byl fakt skvělý. A podle mě ten Kelvin je tak boží. Já o tom budu mluvit asi pořád. Ale on bude tak skvělý životní parťák, já se na to úplně těším. Takže jsem tady s Kelvinkem viděla moje milovaný Bojanovice. Musím říct, že cesta zpátky je zatím extrémně skvělá. Kelvin jde vedle mě tady takhle celou dobu. Ale jde hlavou u země, protože hledá něco, co by mohlo sníst, i když nesmí jíst. Ale vůbec jakože, kromě tady tohohle, to je zdravý stráva,
tak nikam netahá, nespěchá, jde úplně takhle krásně vedle mě. Ukázám k tomu, že je to cesta domů, tak ho mám pro jistotu samozřejmě na vodíku. Kam padáš, kotku? No, a je to strašně fajn, to by to už trošku tma. Takže my budeme doma tak za 20 minut, tak což je úplně ideálka. A tak, mám z toho radost, z této procházky. Šlapnul si asi dvakrát do vodítka a on to vůbec neřeší, což je super. A hlavně já se hrozně často snažím měnit strany, nech to jehličí strany, na kterých jdu, že chvilku jakože jde za mnou, chvilku u něj jdu z pravý strany, chvilku u něj jdu z levý strany, aby jakoby jsme si osvojili všechny ty vodící pozice a až potom budeme trošku zkušenější tady v tom procházkování, tak zkusím i jeho vedoucí pozici, takže protože on takový posránek ještě trošku, tak si na to netroufnu. No teď nás čeká takový docela hnusný šupák dolů, protože jsme celou cestu dobu jenom šli jenom do kopce, takže teď půjdeme hodně jenom z kopce, tak jsem zvědavá, jestli bude takhle pořád příjemně dopřednej a bobíček, výborně. Taky se nezabijeme někde, ale já doufám, že ne. Tady to místo vždycky bylo hrozně stávkovací pro Haga, protože Hag, jak jsem říkala, tak on prostě hrozně často stávkoval, že prostě začal otáčet, vedat na zadní a tak tady to je přesně to místo. No, je mi pěkné horko, na to jsem se vybavila pěkně teple. Ale, překážka. On je hrozný terénák, jsem zjistila, on prostě projde úplně všechno, všechny kořeny, všechny větve, šutry. Bude to dobrý výškový kůň. Pojď pupíku. Akorát jediný co, tak se bojí bahna a louží, protože ale za to můžu já. A úplně mě to štve, protože u nás ve stáji je cesta plná bahna a louží a jak já jsem se tomu vyhybala pořád, tak on to okoukal. Takže budeme mít, si myslím, trošku problém v budoucnu ho dostávat do vody. Ale není to nic, na čem by se nedalo pracovat. A my už tady jdeme z toho šupáku velkýho, takže já jdu dávat pozor na cestu. Co je strom? On je bobr. No, cesta z kopce je vyloženě zajímavá, protože Kevin začal trošku mít svoje hříběcí moresy, které byly ale skoro hned uklidněny. Takže myslím, že třeba ještě víc potom srážu. Takže jsem měla tady trošku menší komplikace, ale na to, jak vypadají ostatní koně v jeho věku, tak si myslím, že úplně v pohodě. On je totiž takový ten typ koní, který jako je celou dobu v pohodě a najednou prostě ztráta pozornosti, zajímá ho úplně všechno, co se kolem něj děje, ale to je normální u hříba, tak si myslím, ale on se dá zvládnout úplně v pohodě. Jakože já ho nebiju, nic, já na něj jenom zvýším trošku hlas a on jak malý dítě prostě, on se tvá zvýším hlas, tak on se uklidní a hnedka jakoby mě dál poslouchá a vnímá, což je strašně super. Doporučuji neřešit všechno hnedka násilím, ale snažit se proto zvolit nějakou jinou cestu a Kelvin na můj hlas reaguje úplně perfektně, což je ta nejlepší cesta, jak spolu komunikovat si myslím v tomto mladém věku. Už jsme vyšli z lesa a jsme zpátky ve vesnici. Cesta dolů byla fakt výborná, protože ani Kelvin sám moc nevěděl, jak se... Pojď popítaj, jdeme. Jak se vypořádat s tím prudkým kopcem dolů, ale zvládli jsme to perfektně, pane bože. Jakože fakt za tím procházky já jsem měla takový, trošku skeptická jsem byla, že jako to bude hodně tahání, hodně prostě vysvětlování si, ale on je prostě plně pořád takový, jenom takhle občas kouká na něco, občas trošku neví kam dávat nožičky, ale na takovouhle první obrovskou procházku to obrovský úspěch. Takže druhá cesta přes vesnici byla zajímavější mnohem. Zde jsme na hlavní silnici nepotkali žádný auto, kterou musíme přejít, ale šli jsme kolem plotu a tam na nás vyštěkl pes, docela velký, a Kelvin se ho hrozně leknul, ale jako dobrý. Zvládli jsme to, jenže on pejsky zase tak moc dobře nezná, takže tahle ta špatná zkušenost ta se mi vůbec nehodí. A pak jsme šli tady do takového kopce na polňačce a celou dobu za náma jelo auto. Takže tady jsme ve finále, já jsem uhla potom. A ta auta se ve finále nahoře neotočilo a jo, zase dolů zpátky, takže fakt jako ohromný. No, my jsme doma, takže se zpátky řepčáček a Kelvin je docela vyždímaný. Nevím, kolik jsme ušli, ale byli jsme venku zhruba hoďku a 20 minut, což je naše nejdelší procházka.
což dává smysl, když jsme došli až k Bojanovicím. Ale boží, choval se celou dobu jako vzorové žrebátko. Takže hřebťák na nás udělal nálad jako prase, jsem doma myslela, že přeskočí výběh a kalunčel takhle. Akorát vždycky takhle, když už přicházíme zpátky, tak jemu se vůbec nechce do ohrady, takže se úplně extrémně plouží. Trošku stávkuje, prostě klasický scénář, když se vracíme domů z procházky, vůbec se mu nechce zpátky do výběhu. A radši by vodil se mnou. Pojď, Pipo. Ne, papát. Ne. Pojď, chtěl si bumbat, tak se pojď nebumbat. Bumbáme. Jo, ta voda je čistá, jo, jenom ta voda je zrzlá prostě. No, daj si. Žižička to byla. Víš, my jsme byli vlastně až tamhle nahoře za tím kopcem, ty jo. Tak jako obrovský kousek jsme ušli. Takže my jsme vám chtěli tady s panem slavnostně oznámit, že jsme spolu ušli 6 kilometrů. Díky, já to máte názor, Kelvine? Poslím tady mobil. Jasně. A je mám radost z toho. Fakt boží. Teď se tady jdu ještě chvilečku tady s ním pobejt ve výběhu, abych neodcházela hnedka po takovýhle velký procházce. Pojď. Ke mně. Tak tady ještě spolu chvíličku budeme se drbat a mazlit a potom pojedu za hrdinou. Koukejte, kde ten kuň má zadek už. Ty mě přerosteš normálně. Mimo. Napište mi do komentáře, jak si myslíte, že Kelvin bude veliký. Teď má zhruba 135 cm v kohoutku. Jakože tady, takhle. Tak mi napište, jak si myslíte, že bude zhruba tak tohle mimísko velký. A potom za těch pár let si řekneme, kdo z vás měl pravdu. Jak budeš velký? Ne, Kelvin, ne. Odbyt zafunil čočku. Víte, co je největší odměna pro majitele koně? Že s ním kuň chce bejt. I potom, co vlastně ho pustí do výběhu. Takže já už tady jsem Kelvinem asi 20 minut. A jenom se tady mazlíme. Ne, mobil. Zase zamožená čočka. A jen tak jako se tady drbkáme a on tady se mnou pořád chce být, což je úplně super a já to hrozně miluju a je to pro mě úplně nejlepší odměna. Vůbec se mi nechce nikdy odjíždět odsud, ale budu muset jet ke Lvínku, protože musím jít tím Hagouškem, no jo no. Takže tak, tak já se ozvu u Hagouška. Dneska to netrvalo tak dlouho, on tam má tyž nějakého nového koníka. A on se snaží hrozně se s ním zkamarádit a on se na něj pořád čukladí. Takže Kelvin mu hrozně vyjadřuje svoji podřízenost a koník ho má lehce na háku. Takže tak, no. To byla tak hezká procházka. Úplně jsem se vyčistila krásně hlavu. No a řekla jsem si, že vám povím ještě takhle pořádně za světlo, jak to takhle vypadá s Hagouškem. Já jsem měla takovou krizi s Hagem teďkon docela, protože on, jak byl v tom stádě, ve kterém byl doteďka, tak s tou Jessinkou a Nelinkou a tak, tak se tam hodně spravil a vlastně začal normálně chodit a všechno bylo v pohodě a začal si tam hodně dovolovat na ostatní valachy vlastně, který se tam stáhli z letních pastvin, takže to stádo bylo větší a jak se tam cítil, jakože hrozně tomu tam kraluje. Takže začal šikanovat koně a jednou dokonce jednoho valacha pokopal. Naštěstí má Hagoušek sundaný podkovy, takže se nic nestalo. Ale z důvodu bezpečnosti ostatních koní jsme se rozhodli ho dát do druhého stáda, kde je to teda velký špatný, protože Hagoušek se tam necítí dobře, chce hrozně za těma svýma kobylkama. Takže nepije skoro, vůbec nic nežere. Je tam pořád hrozně nervózní, pořád dřechtá na tu druhou ohradu, akorát prostě my ho tam nemůžeme dát zpátky, kvůli tomu, že tam šikanoval ty ostatní koně. Takže bohužel jsme ho museli takhle přesunout a má to hodně velký vliv na jeho psychiku. Doufám, že se to spraví co nejdříve, takže z toho Hagouška jsem zase taková smutná teďkonc, ale nedá se ho nic dělat. Tak jsem zvědavá, jaký to tam bude. Ještě se stal takový jeden incident, že ho tam vlastně pokousal jeden kůň, protože kvůli Hagovi zašla řídit jedna kobyla v tom druhém stádě a jak zašla řídit kvůli němu a zašla se k němu jakoby přisírat,
nevím, jak jinak to říct, takže se to tomu druhému Vlachovi nelíbilo. A tak Haga pokousal do krku, vlastně mu prokousl kůži mezi žuchvama, takže nic jako příjemného. A Hag od té doby separovaný s vlastně vůdcema stáda, aby si na sebe zvykli s těma vůdcema. A aby ho jakoby akceptovali mezi sebe a zašli si tam zjednávat nějaký ten pořádek, ale situace u Hagouška jako není úplně milá. Jedu tam vlastně jenom se podívat, jak to vypadá. Zkusím mu, já mu dávám jako jenom meš, který vlastně je hodně vodnatý, takže ho to zavodní. Jenomže prostě mě se za poslední 3 dny nepodařilo ho přimět, aby on si dá 2 sousta a tím to jako končí, pak zase začne rozlížet a je takový nervózní, takže se budeme snažit o to, aby aspoň nějakou formou se takhle do něj dostalo nějaký jídlo, no. Takže teď aktuální činění u Hagouška a jsem zrovna, jaké to bude dnes, no. Je mi zima. Dorazila jsem k Hagušákovi teďkonc. Dávali se zase dohromady dneska se stádem. A prý to bylo docela dobrý. Ahoj, pane! Ahoj! Ahoj! A teď tady stojí takhle s děsinkou přes opradu. Ahoj. A páni, no jo, samozřejmě. Hnedka dostaneš, hned dostaneš, tady pojď. No, víš. Tady má takhle ten kousanec, tady. Už to vypadá mnohem lépe. Se to zašlo hezky zacelovat. A udělala jsem mu jídlo. Měla tam připravené, takže jsem mu to jenom trošku více smočila vodou a dala jsem mu tam i kýbl s vodou. Co děláš? A? Nějaký koník tam, cizej. To tady vyvádí ta hoši. To je další jeho kobylka tady, tohleta. Do který musel být odloučený. Ale Jasinka to je vždycky houba číslo 1. Tak uvidíme, co se tady bude dít. Asi nic. Haku! Haku, už jsem udělala občerstvovací stanici. Prosím tě pěkně, kde je tady Anička? A Anička? Všet má jak v říti. A tak já bych vám podala hlášení, jenomže Hak se úplně zbláznil u toho jídla, protože mu odešla kobyla. Někam, kde on ani neviděl, takže nás tam málem zadupal a hlavně jsem byla tady s majitelkou stáje, takže se mi nechtělo moc vlogovat. Tak jsme se mu zkoušeli dát najíst, on si zase prostě si párkrát kousnul, nenapil se, což znamená, že žízeň nemá. Takže to vypadá tak, tak jsem mu zmenšila krmnou dávku, jenom prostě to, co je potřeba, tak jsem mu tam dala nějaký základy prostě. A prostě bude teď dostávat trošku méně žrádla, aby se naučil zase, že se to prostě dojídá. A uvidíme, co se bude jít dál, jinak jeho pozice ve stádě je zatím docela v pohodě. Koně se mu podřizujou, což je docela hustý. Má tam i kobylu, ale prostě není to tak velká láska, jako byla prostě k tam těm dvou. A jelikož Hak je na tom teď psychicky takhle špatně, tak já s ním nic nedělám, nechodím s ním ani na procházky, protože by mu to udělalo ještě trošku jako větší bordel v hlavě, potřebuji počkat, aby si tohle to ještě chvilečku sedlo. A potom teda jako zase začneme něco dělat, pokud nám to umožní počasí. Tady jsem tady dala Hagoušku večeři, podědil tady Vilda, to je ten přikleknutý koníček, jak má ty špatný přední nožičky. Tak má tady aspoň tohle popáníčko. No a to by bylo zhruba vše pro dnešek. Pardon, že se s vámi loučím takhle za tmy, jenomže já zase, kdybych to ukončila až doma, tak bych to video asi nevydala. Takže se tímto s vámi chci rozloučit. Doufám, že se máte krásně. Pokusím se natáčet videa, ale vůbec nic vám neslibuju. A pa, pa.